Čau, tady jsem Lambo a vítám vás u dalšího dílu tady Minecraft Mobile Zagit. Tento díl nahrávám hned po tom minulém. Takže, jestli se něco psali, tak to je teďka úplně jedno. Musel jsem se napít. A dnes se vrhneme na něco, na co jsem připravoval dole prostory a tady ten prostor. Bude to takový, já bych řekl, trošku složitější, ale snad to každý trošku nějak pochopí a bude to samotřídící systém. Já se podívám ještě na ty věci. Já mám nabitý. A boty mám nabitý, OK. Jsme nabitý. Jsme plní, nic nám neobjíví. Je to. Tak. Je to vlastně tak, že já budu mít jednu truhlu, do té nahodím veškerý kvadrat, co mám v inventáři a dole se to rozdělí a tady mi to vyjede nahoru do tady těch truhel. Samo se to prostě rozstřídí. Třídí to nebo nebudu, to se pak vytřídí samo. Takže, co já to budem potřebovat? Budem na to potřebovat. Tady ty logistic, ne, pneumatic tube. Obecnou pneumatiku nechci, a restriction zatím asi taky ne. Již. Vyberá si dát. Tým a kopr. OK. Tým a kopr. Tým v jakým je to poměru. Jeden tým na tři. Toto jo. OK, já mám nahoře myslím. Ještě. Tady, no, co to nemám, OK. Macerátor, musím si to vyrobit, protože potřebuji. Kopr. Tak, takhle. Si nám odpaluji. Opravdu, bude toho potřeba hodně. A to vlastně ještě není vše, co budu potřebovat. Tak, ty se nevypaluješ. Hej, musím udělat. Takhle. Další 32. Tam to sem. Ty jo, to je úplně super. Mě to stíhá. Ještě pošle, tady mám Transformaster upgrade. To je proto, aby mě ty stroje nevyboukly, když takhle pracuju rychle. Tak. To nechám dělat. Tady už si můžeme se zatím připravit další věci, co budu potřebovat. Takže tohle bychom měli. Teď budeme potřebovat Assembler. Ne, Assembler ne, teď jsem se ztratil. Co jiného? To je. To je. Jo, tady ten drát. Silver a Nikolajt, OK. Všeho máme dostatek. Silver, Nikolaj. Zatím nahážeme sem. Tady nám to pracuje. To je znamená. Ne, tam ty, ještě dám to. Jo, přesně. Tak, budeme potřebovat. No tady to si taky budu dělat. Ty bloky, abych to skryl. No a uvidíme, jestli budu chtít. Tak, tady to máme. Dobrý, tady co tam jsme.
každém případě Saturn Machine. Filter. Battery box. Tohle potřeba obojí, pak tady ten solární panel. A filter, OK. Takže já to teďka střihnu a budu se vám, až si připravím všechny suroviny, ať to máme nějaký rychlejší. Tohle jsem zpět. Mám takže něco připravený. A tak jdeme na to. OK, ještě sklo. Já si myslím, že to může být pomalu a jistě udělit. Naopak. Opravdu bude to potřeba. O, přesně co si ty se mi líbí. Tak, opravdu hodně toho bude potřeba. To mám dráty, to mám. Teď. Okay. Já si vezmu všechno v sobě. Který už tady mám. Se nestratí. Teď hele. Tak. Zlatý, sice jsem tam nějaký měl, ale to je málo. Zatím to na těch pěti necháme. Tak. Pět, no. A to je, já potřebuju jeden filtr. Nechat. Tak. Dneska uvidíte, co že chci nechat. Tam bude celkem dost potřeba. Battery box. Ale sausage. Tohle dřevo. Čtyři. Já myslím, že to by mohlo stačit. A teď dvě. OK. Jenom na dva, tak to je co to špatně, když tak přidělám. Ještě. Však já vám jenom ukážu, jak to zhruba bude fungovat. Teď všechno, co nechci, můžu zatím samé. A co dráty, trubky. A ještě jsem si neudělal jednu důležitou věc, no ale to už je teď jedno. Ještě chci tady jednu kruhu. A páč. Ty nemám, že? Ne. Páčka.
teďka potřebuju. To musím tohle rozmístit, nebo já nevím, já nevím. Ne, já si prvně musím dělat asi ty sklady, nebo jak zhruba budou. Takže hlíno ke mně. Ano, využívám hlínu. Nebo ne, takže ne. To může být z toho okna. Takhle. Tady, tady, tady. Se mi to nevychází, lehce. Nevadí, nevadí, protože to bude tady tak a tady tak. Takže jo, takhle mě to vychází. A to je kolik? Raz, raz, dva, tři, šest, dvanáct, pět, třicet, něco. Takže tohle mě stačí úplně bohatě. OK. Já chci rovnou už zapojovat. Takže. Bordel trhu. Já bych chtěl odvážet. Ať máme tady co nejvíc prostoru, takže tady bude moje. Ještě co bude řekne blbý. Jo, necháme to tady. Bordel trhla. Teď. Filtr. Jo. Ne, já nechci filtr. Takže pokud ti můžeme dát jednu tu sapin mašinu. A já chci. A mám si to zda. Jsem hledal takhle lehký. Nemám, že? A to bude ještě tak, že... Můžu tři... Tam mám všechno už. Mám všechno, nemám. Tak, tak. Tak. Ten spolu vzadu. Dřeva, dřeva. Tak. Ten transport byl složit proto, abych mohl ty místa má koby prcnout pryč. Jasně. Tady ještě kde to máme, tady cihlu, co to čítá, nevím já. Musím to obtáčit, když mám klíče. To vypli, protože by mě to zbytečně lagovalo. Budete pryč. A vy si mě vlastně tak rozstřídíte, tak je to jedno. Tak.
Tady to tedy dolů. Do subjektivního systému. Aha, já to chci, já musím zase nahoru. Takže chci, aby mě to... Tady vyšla. Tady vyšla. Ten dobrý. Tak, teď jsme dolů a jdeme zapojovat. Tohle byl možná delší díl, ale to, aby to vyřekl, vůbec nevadí. A už tady bychom mohli začít v podstatě přijít. Nechci, nebo on, super. Ne. Přemýšlím, jak s tím začít. Třeba tady to musí nahoru. Chci, aby už... Jo. Takže teď už to povede. Tak. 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 To bude zatím stačit, nebo ne, já už to sem dám. Jaj, no to je v podstatě jedno. Tak, teď. Tady tam rozděluje tady. Tenhle. A. Tenhle. Tenhle. A. Tak daleko. Vždycky. Tak. Myslím, že by to šlo. A. Ještě další část. A to si musím vyspat taky. Ne, ale už bude moc. Tak, teď tady já si chci dát solární panely. A potřebuju dát ještě do battery boxu. Tady budou Dobře. Teda si postavím battery boxy, to bude jednodušší. To je taková zásobárna energie, kterou já potřebuji. Teď. Výstup. Výstup. 4, já to udělám jinak. Výstup, výstup. Tady nechci flash of light. Můžu chodit? Můžu chodit. Tady byla tady box. Takhle. A
dálky. Ne. A jo, ono se nedá vést pískle. Takže dolů spodem. Zatím to uděláme takhle, že to jinak nejde. No, povedu to tady má zatím. A zde to nějak vymyslím jinak. No a já tady budu chtít. Musíme na sklo se nedá vést. A paní na sklo nemůžu spolu. Ej. Když to udělám takhle. Takhle, tam taky nic. Ještě pevný blok, chápu. No, napojený. Co musím vyspat? Dohrávám 16 minut, tak ještě chvíli. A teďka bych měl mít dole v battleboxe. Nebo měl mít. Měl by si začít plnit. Ale se neplnilo. Jo, už vidíte. Už se to pomalu, ale jistě plní, ono je totiž málo. A oni musí napájet tady tohle. A já už to nechci stříhat, protože už tam je jeden střih. Nejvíc by se mi to, ale když nám to ukážu, takže tak. Jasně on. No, ono to bude třídit, jenom jasně ono už to nabralo a chápu. No to už nemá kam hodit, takže potřebuji nějakou čestu. Třeba sem. Teďka by to mělo. Pomalu, ale jistě fungovat. Ještě dole se podívám. Prostřím je tenhle mod všude. A ono to nemá ještě furt dost energie na to, aby to vlastně ten item vyslal, takže to asi neuvidíme. Ale přístup už to má. A já to vlastně budu chtít. No. Takhle ne. Takhle. A. To bude vždycky čestá. Tady do ní. To bude chyba. A já je pak pomocí takových zázračných bloků oddělím. Takže to nepovede. Tady nepůjde, ale půjde to tam zase sem, a nepůjde to sem, ale sem. A uvidíte v dalších dílech, respektive už v tom příštím. Nebo že bych to střihnul ještě jednou. Ale se dnes já to udělám. Takže asi potřebuji vyrobit pedíky s barvama. Barvám kvůli proč. A ještě to potřebuju, takže teďka udělám poslední střih v tomto díle a uvidíme se. Tak jsem zpět v konečné fázi a my si tady nejdřív rozdělíme všechno, co potřebuju. Co teda jsem nepotřeboval, ale tady. Co tady máme? No, průvan. Ne, teď to
Nahoru jsem si dal další solární panely. Jo, teď. No tak co? Takhle, takhle, takhle. Ne. Tady ne. Tady jsem, tady jsem. Jo. Tady, tady, tady. Tady, tady. Takhle. Já vám to ukážu jenom s prvníma pár věcma a v offscreenu si doděláme vlastně vše. Špatně, špatně, špatně. Říká se potřebuje tak. Tady, tady, tady. Tady, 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 aby se mi to nespojovalo. Tady, tady. Až dobrý. Tady. No to je blbost. Tady. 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 Prosím, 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 prosím. Tady, tady. Tady, tady musím nahodit trubky. Tady, takhle, takže tady, tady, tady. Dobrý. Tady. Tady dobrý. Co já to tam musím hodit? To není dobrý, to není dobrý. No ještě takhle. A. Takhle. Takhle a takhle. Co odmýšlel vždycky jenom doprava. Což momentálně jde. Tady rozdělím, tady rozdělím. No, teď to jde správně. Zatím teda, ještě tady to rozdělím. Tady, tady, tady. Tady udělám. Ne, tady. Tady. To by mělo být finále. A to pak vylepším, teďka jenom tak, aby jsme to měli rozdělený. A tady jsem si připravil. Si dám všechno. Uhlí. Tak, balíky zbarvavá. Štětce. Takže já jdu dolů a připravím si to. Takže jídlo pomůžu. No, jsem chtěl. Takže. Šrá.
Takže on si chci jenom oranžoval tuto, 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 tuto. Vždyť těch barev zatím nechci, takže jenom ty horní. A teď to udělám tady. Vezmu, nabarvit na bílo, na oranžovo, jako fialová, nebo co to je. Tady si udělám barvy. A jdu to napaintovat. Jo, takže bílá. Jsem tam měl oranžový. Teď tuto. Teď tuto. Tuto. Tuhle. No. Tuhle. A tady nemám. Si tady dívám. Ještě. Tuhle. Uděláme tohle. Tak. Teď. Máme rozdělené barvy. Teďka si to tady nahážu. Tohle. Nechci, nechci. Já na tomu vezmu hlídlo. Vezmu stejné dřevo. Ještě trošku hlídlo. Tohle. Vedmi. Je to tak, to bude na otázku, jak se to rozstřížím, tak jenom záznam. Já budu moc nahoru chodit. Tak, do bílé dáme třeba hlínu, do oranžové tuty, takhle, takhle, třeba, tak mě třeba ještě tady třeba, si vezmu do oranžové ruky. Jo, já mám písku, to je jedno. A teď. To nechám, tak nážu tam to, co jsem si rozdělil. A ještě to, co jsem, to, co tam nemám, to bych taky mohl udělat. Protože to by mě pojelo černou dál. A jo, teda. Ty to mám daný itemy, které chci třídit. Ty se obarvijou a půjdou tady do tlaku. Ale itemy, co tam nemám, tak tam dám nejmo. Oni se obarvijou na černo. Tady budou mít černou barvu, tak to půjde sem. Obarví se tam na jednu barvu, ale třídí se mi to zase sem. Tak si to ukážeme. Tak, jeden, vidíte, hlína. Já jsem zapomněl. Hlínu už nechci. Každý ho jeden a teďka to střihnu, si přišli se stradám, takže... Vidím střih. Tak, jsem zpět. A ten střih byl dlouhý zhruba jeden den, takže já jsem tady dodělal a neměl jsem co dělat, tak jsem šel zabít potvory, jak by tam zvětšený level. A takhle vypadá finální produkt. Tady mám děravý desky a ještě tady děravý desky k těm bednám, aby to šlo propojit. Všechno jsem si dole takhle namodoval, nebo rozstřídil. Tady jsem přidělal ty sorting mašiny a pod nimi jsou baterky. A nahoře jsem si dal víc solárních panelů. To ukážu, jak to tam mám zapojený. Tak, tady. A tady mám vždycky drát a tady tenhle drát ten nabíjí tady tyhle sorting mašiny. A tam ten vzadu, zase tam ty vzadu nabíjí. Tak. A když si můžeme ukázat. Další střih, nebo přišel, jedna.
A my si ukážeme, jak vypadá finální produkt. Teda, jak se to třídí. Ještě jsme třeba toto. Tak vytáhnu. Toto třeba. Toto. Tohle. A. Mám vyprý. Jsem nahrážel. A teďka to vysvětlím. To, co není v téhle sortý mašině, tak se obalí na černo, ne do téhle. To, co není v té, jde sem, tak, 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 a tak to kolo je dál. To, co není někde, tak se mi obalí tady. Takže zapneme. A už nám to tady vyjíždí. Víte, obarveno, jede. Tady to není tyhle. Se bavil dál. A takhle tak funguje celá ta věc. A tady jsem si místo... tak něco jsem tam měl. Do místo transpouzdru jsem si sem dal filtr, protože ten tahá celý stacky, který je rychlejší. Teď si ukážeme něco, co tam není. Myslím, že tohle tam není. Tak. Vytáhnu to. A teď uvidíte. Tady. Černá. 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 Takhle to bude putovat furt. Černá, černá, jo. A mě to dojede tady tohle trubkou už sem. Tak a je to tady, a já si to sem zase hodím. No a to by podle mě bylo pro tento díl vše. Příště si zajdeme do Netru, protože potřebuju. No, ani nevím, co potřebuju. Tohle se vyrábí jak. Aj. Se vyrábí, no, nedá se vyrobit, to je jedno. Jsem si chtěl vyrábět expy, ale si to nefunguje. A potřebuju. Jasně, chci tady ten patěl vyrobit. A k tomu potřebuji blaze powder, protože bude srobit. A proto si příště zajdem a vyrobíme si junk room. Ten tak pro prdel a zkusíme si něco enchantnout. Až máme aspoň něco normálního světa. A pak bych chtěl najít end portál a vydat se do endu a zabít si vráčka. Tady jsem ještě viděl slepičky, kde už mi tam štvaly. No a to bylo teda pro tento díl vše. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like, odběr a čau čau dalšího dílu.